Já nevím, ale něco se mi na tom nezdá, jako bych z dílků skládačky skládala úplně jiný obrázek. Mám prostě pocit, že to není jen o Jonathanu Finnovi. Ten Finův Adam Jones podle všeho ten požár v sirotčinci přežil. Pracoval pro první traperovu oběť toho hrobníka. Jeho vdova ho dokonce poznala na fotce. Tento muž, takzvaný traper, terorizoval naši komunitu sérií brutálních vražd. Na své oběti navíc nastražil výbušné pasti, kterými chtěl dát zabíjet zasahující policisty či záchranáře. Tito nevinní lidé zemřeli jen proto, aby se mohli stát figurkami ve zvrácené hře Jonathana Finna. Všichni tě zklamali a to tě muselo naštvat, ne? Chtěla jsi, aby za to zaplatili. A přesně to ti Adam Jones slíbil, je to tak? A to z tebe dělá spolupachatelku. Což pro tebe není dobrý, ale když nám pomůžeš, šlo by s tím něco udělat. Na Calvaryho se vykašli. Od chvíle, co tě nahlásil inspekci, si hraje na zarytýho moralistu. Ale vážně, jsi v pohodě? To už je nějakých 5 let, takže asi ne. Vzpomínám si, že když se pan Finn přiznal a všechno bylo jasné, odevzdával jsem jen částečnou analýzu důkazních materiálů. Pořád mi psal a psal a v jednom kuse vytahoval ty starý hrůzy ze sirotčince. Říkal, že ví, jak je přinutit, aby za všechno zaplatili. Takže jsme se domluvili, já se nechám chytit, čímž stáhnu pozornost z něj. Pak strávím pár měsíců v base a prásk. Traper znovu udeří. O víkendu nám přibyly další 2 případy. Tabule se nám plní jmény a rád bych vás upozornil, že tolik nevyřešených případů rozhodně neodpovídá pověsti, jakou si tenhle okrsek zatím vydobil. Tak to moment. Jak vás vůbec může napadnout, že by tenhle šmejd mohl vylézt ven z cely? Finn měl motiv. Vlas Palmas si prošel peklem, nenáviděl policajty. Vždyť jsme i našli jeho vlasy na dalším místě činu. Z vlastní zkušenosti vím, že když někomu hoří pod zadkem, dokáže pusou nafouknout horkovzdušný balón. Věříte mu tu jeho historku? Říkala jsem, že na žádné otázky o svým prolhaným manželovi nemám čas. Když jsem hlásila, že mě bije, tak se nikdo ptát nepřišel. Co se mě týká, tak mi Jonathan Finn prokázal službu. A to o policajtech rozhodně říct nemůžu. Byla jsem v baru. Já nevím. Pak jsem se probrala tady. Pane Bože, pomozte mi, prosím. Co se to děje? No dobře. Všechno to naplánoval on. Řekl mi, co všechno provedl těm ksindlům, co nás asi zneužívali, ale kde je teď, to nevím. Je to už 5 let, co v celé čeká na smrt. Panu Traperovi už na naší modré skleněnce zbývá jen 48 hodin. Tak jsem si říkal, jestli někdo z vás neznal některou z jeho obětí. V režimu příběhu hrajete jen pro zábavu. Spolupracujte na vyřešení zločinu a rozviňte příběh, jaký chcete vidět. Klepněte v aplikaci na tlačítko deníku, nastudujte si dějovou linku a prohlédněte biografie i momenty ovlivňující celý příběh. Během děsivého období před 5 lety měl Jonathan Finn na svědomí smrt několika policistů, zasahujících na místech činu. Policie varuje, že Finn je nebezpečný a žádá kohokoliv, kdo ho spatří, ať jeho výskyt neprodleně ohlásí. Vlas Palmas pobýval ve stejnou dobu jako můj klient, ale při požáru, který siročinec na dobro uzavřel, uhořil. Kdybyste o Adamu Jonesovi řekla soudci, mohl by Finnovi udělit do dočasné propuštění? Podle mýho by toho šmejda měli normálně usmažit. No ne? No tak to měl v dětství těžký, no. To ale přece neznamená, že může vraždit lidi, co nás chránějí.